Dobre, pomáte Lidlovice. Ešte niečo tu je? Už by mal byť konec, Adamaj. 2-3 videá a ideme. Do you know why Asian kids don't believe in Santa? Because they make the toys. Ti jebe, tam bolo. Tam isto nebolo, ty kokot. Hele, když si mě už přidáš na Facebook. Pěkný tričko. A fotím děti, no. Nebojte, doroste. Se kvůli sekání trávníku musí dělat takovej kravál. Ty děláš kravál ty, když si holíš kundu. To je Snakes? Či to je? Do you know what gay people call a upside down chair? A table for four. To tam není isto. Tomu neverím. Hej, Pajra, ďakujem na ten sub. Nevyhral si ani kokot. Plný klub, Mercedes S, máme benzín, máme gas, robím love, robím cash, všetko leží, není stres. Sem zpátky je vedro, dávej pozor na vajca. Tvrdili, že prežije apokalypsu, no hekol ho pes. Hekol ho pes? Jako hekol ho pes. Nazdar, Žide. Koko, to je taký clickbait skurvený a predplatné za 5,99. Oni sú takí vyjebanci. Ak ti večer Radšej aktuality ako u teba sap, do kilis. stojí Pele, nelez nalačno do postele. Dobrú noc, deti. Čavo z Grejpu. S borcami česali Emko. Strašné bomby. Tešil sa na bicep a potom zistil, že tam žiaden bicep nie je. Bicep chill. Sa zamkol na tojke. Našli ho za 3 hodiny. Dobre, potrebujeme CT hrudníka, hlavy, brucha a na salu. Čo to Mko? Trošku ostalo. Na jeden prstík. Na jeden. Malé ľudia... Čo to ten kokot má na krku zas? Čo to je za vyjeb... Malé ľudia, akože nie vzrastlo, nič proti malým ľuďom, hej, pozeral som Charlieho továre na čokoládu, hej, akože mám rád aj Umpa Lumpa. Ale proste malé ľudia sa radujú z toho, keď si môžu kopnúť do niekoho, koho vnímajú veľkého, hej, do niekoho úspešnejšieho ako oni, hej. Proste si pridávajú na vlastné dôležitosti, aby sa mohli pochváliť, že proste si do vás kopli. Preto mám toľko haterov, ale I don't give a fuck. To sú tí istí ľudia, čo si počas krízy dali 4 šatky cez hubu, jak Ninja Go more a kričali, jaký sme zodpovední. Čo to je za debila? Co je ten nejvražednější tvor na naší planetě? Tvor, který denně prolívá hektolitry krve. Je to nějaká kočkovitá šelma? Ne. Není to ani šelma psovitá. Ani to není nějaký plas. Je to tahle zrůdná bestie. A ne, nedělám si prdel. Tohle je severní krátkoocasý rejsek a je to doslova a do písmene terminátor přírody. No a to proto, že skoro každou hodinu musí něco zabít, aby ukojil svůj rychlý metabolismus. Bohužel pro jeho oběti má ty nejnebezpečnější zuby, který kdy nějaký savec měl. To červený na těch zubech není krev, ale většina zvířat by si to rozhodně přála. Červený je železo. Ano, tahle malá svině má železní chrup. Proto se taky nevyskytují v Ústí nad Labem. Ale to není všechno. Tahle noční můra je vzácný případ savců, který jsou jedovatí. Ale teď přijde ta zábavná část, nebo spíš ta sadisticky brutální. Tahle
Ale malá píča nemá jedové váčky jako doslova všichni jedovatí tvorové. No a proto při kousání se jed roztéká do rány, zdá sní tohodle rejska. Zkráceně slintá svůj jed na svoji kořist. No a poté, co pod rouškou tmy brutálně zabije svoji kořist, vítězně zavěje jako chladnokrevný vlk. Tak nemůžu věřit, že tohle je ten nejbrutálnější tvor na naší planetě. Ale to rozhodně není všechno, jelikož její jed je neurotoxický, to znamená, že jenom paralyzuje. No a jelikož má rychlej metabolismus, celkem se hodí mít nějakou úschovnu na jídlo. No a proto svoji kořist jenom paralyzuje a potom je uschová, až bude mít hlad. Její kořist sice není mrtvá, ale nemůže se hejbat. A až tahle svině dostane hlad, také se žere zaživa. Nejste... Rejska? Čo to je? Jak balón prasknem, alebo jak Reddyho mechúr. A už keď sme pri tom mechúre, tak aj ty chodíš cikať každých 5 minút jak on? Chodím, no. Dobre, to je koniec. A posledné. Neverím. No jasné, posledné. Dobre, to najhoršie nakoniec, kamaráde. Dobre, teraz. Som rád, že sme to prežili. Pome vybrať tu, s čím začneme, čet? S jakou hrou začneme? Nápady? Takže, Loot Box Simulator. Toto ešte není. Parasocial. Čo to je? Very Positive, 93%. Horor. Počkaj, čo sme... To sme tuším hrali. To sme hrali. To sme hrali. Yeah. Lootbox Simulator, Anger Food, ukáž. Choď do piče. Pridám to skurvenský dá. Kopačky na prsa nejaké. Dobre, poviem čo zabavnejšie. Ja by som začal tým umývaním chlapci bazénu. Možno tým. To je celkom dobré. Toto. Začneme tým. To by bolo vlastne najlepšie z tých pičovín. Jak to vlastne dopadlo z House Party? Jak to nebudú dobré hry dneska, tak poďme House Party.